Aha, kto nám sem ide? Ahoj. Ahoj, Zavíčko. Pojď takhle asi mezi nás, ne? Ten nejlepší. Odkud přicházíš, řekni nám. Z Františkových lázní. Františkové lázně. Tam jsem nikdy nebyl. A ako sa voláš? Kristýna Antušová. A čo budeme vidieť na javisku? No vy uvidíte malování světlem. To no. Znie dobré. Ale budu vás k tomu potřebovat. No, tak nám přeju hodně štěstí a ty na hvězdičku. Dobře. Wow. Díky. Rovno spolu budeme modely. Dobrý večer. Dobrý večer. Aha, tak dobrý večer. První otázka teda samozřejmě, s čím dnes k nám přicházíte? Já vám dneska předvedu malování světlem. Co to všechno obnáší? No obnáší to, že se tady zhasne, bude tma. Vy na obrazovce uvidíte záznam toho, jak ty světla vznikají. A vy tam budete úplně sama na pódiu? Ne, budu tam mít tam ty dva pomocníky. Jako Kubu s Luizou? Takže jsem, já jsem se vzdal tady ty funkce, být součástí toho vystoupení. No. To mi trošku nevyšlo. A nějaký zkušenosti? Jako myslím, jaký? Tady s tou performance. Tady s tímhle číslem, myslím. Tady s tímhle číslem? To nemyslíš vážně takovýhle rozhovor, ne? Já jsem sám, jako by se ptal ty. To je hamba. Kristýno, tak my se budeme moc těšit, pódium. Ještě si se nespýtal na to, že čím se živí. Hip hop after all. Yeah. Free towns and own land of diamonds. Ladies and gentlemen. Čo je potrava pre moju dušu a moja duša sa dnes v talente tak prejedla, že budem potrebovať asi metrový čaj na dušu. Fantastické. Ďakujem. Ďakujem. Takže to, čo sme my videli, vlastne vy vzadu nevidíte. Ja nevidím vôbec nic, ja vidím jenom to, co pohybujú, ale musím si pamatovať všechny tahy, všechno, co dělám. To je neuvěřitelný. Povedlo se. Mohlo by to být lepší. Krásný. Jo. Je to nádhera, nic takového podobného jsem neviděl. Obrovský potlesk, fakt wow. Děkuju. Neuvěřitelný. Tohle už je na tobě, ale jakoby za mě, vím, že to je nepodstatný, ale ano. Jo? Nepodstatný, no, to je tak. Přesně ono. Ale ano. Já jsem se dneska tak těšila, že budu fotit Davida Granského. No a musela jste se spokojit sem. Pojďme hlasovat. Ano. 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 4x ano, postupujeme. Děkujeme. Děkuju. Gratulujeme. Ty ale pamatáš si to, vieš, že tej trojdimenziálnosti si to pamätať? Chtěla bych to vyskúšať teda. Tak mě to zajímalo, co bych vyrobil. Nádherné.